Nyní při písničce pan starosta zasadí hrušku a k významu toho zasazení té hrušky řeknu něco později. Pověst vypráví, že se na místě dnešní kaple zjevila jedné pasačce Panna Maria a patou vytlačila důlek, ze kterého vyprýštila voda. Tato voda je nejenom chutná, ale má především léčivou moc. Podle tradice, je-li nemocný chlapec, jde ke studánce tatínek, je-li nemocné děvče, vypraví se maminka. Lidé chodívali z domu před východem slunce, s nikým nemluvili, nezastavovali se, jen se modlí a u studánky naberou vodu. A na hrušni, která tu vždycky stála a dnes, jak věříme, bude nově zasazená hruška dál stát a růst, nechali kus prádla nemocného dítěte nebo kousek vlasů a šli domů. Ve vodě pak děti koupali a děti buď se uzdravili, nebo je Pán vzal k sobě. Ty košilky na hrušni vysívaly ještě ve 30. letech 20. století, takže mezi námi žijí lidé, kteří pamatují, že se tu ty košilky pověsily, že děti se uzdravily a některé už jsou na věčnosti. My chceme právě tuto hrušku požehnat v tento slavný den pro obec Vysoké Pole a chceme si připomenout, protože lidé tady rádi chodí. Rádi chodí na návštěvu, prostě na jenom tak se projít. A my si chceme připomenout, že zázraky se dějí i dnes a zázraky nespočívají v té vodě, ani v hrušce, ani v té košilce pověsené na ten strom, ale v Božím slově.
a ve víře, která se skrývá v srdci člověka. O tom mluví i čtení, které teď si vyslechneme. Koná a zdaří se mu, k čemu jsem ho poslal. Ano, s radostí vyjdete, v pokoji budete vedeni. Hory a pahorky propuknou před vámi v jásot a všecko stromoví pole bude tleskat rukama. Místo hloží zejde cipříš, místo kopřivy vzroste mirta. Bude to Hospodinu k slávě, věčným znamením, které nelze zrušit. Slyšeli jsme slovo Boží. Země je plná Hospodinovy milosti. Hospodinovo slovo je správné, spolehlivé je veškeré jeho dílo. Miluje spravedlnost a právo, země je plná Hospodinovy milosti. Země je plná Hospodinovy milosti. Jeho slovem vznikla nebesa, dechem jeho úst všechen je jejich zástup. Vodstva moří zhrnuje jako do měchu, kdo nádrží dává oceány. Země je plná Hospodinovy milosti. Blaze národu je muž je Hospodin Bohem. Blaze lidu, který se vyvolil za svůj majetek. Z nebes Hospodin slyší, vidí všechny lidské děti. Bože, moudrý tvůrče a laskavý oče, všechno, co jsi stvořil, je dobré a krásné. Už při stvoření si rozhodl, aby země vydala zeleň a plody různého druhu. Celá příroda vydává svědectví o tvé moudrosti, lásce a tvůrčí moci. Prosíme, ať tvé požehnání spočine na dílech tvých rukou i na nás všech. Pomoz nám, ať moudře spravujeme svěřené bohatství a naše práce přináší hojnou úrodu a požehnanou žeň. Abychom tě mohli neustále chválit za dary tvé štědré lásky. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. A občerství vás. Jinak vám všem děkuji, že jste přišli na toto pro nás krásné místo.
Amen.